Tak předem musím vlastně sdělit, že jsme velmi hrdí, že se nám podařilo dokončit tuto nástavbu, velkou rekonstrukci v základní škole Jakutská. Tím, že vzniklo celé nové patro, tak se kapacita této školy navýšila až o 90 žáků, což jsou 3 učebny. A ty učebny jsou naprosto krásné, moderní. Co já vím, tak děti to hodnotí velice, velice pozitivně. Tak co se týče novinek, tak v rámci rekonstrukce došlo ke zbudování v podstatě odborných tříd. Tak mě nejvíc zaujala třída hudební, ale také třída počítačová. Je hotový projekt na školu v Olšinách, tu krásnou secesní starou školu, která opět bude školou. Je hotový projekt a je vlastně vysoutěžený dodavatel prací na mateřskou školu nad Vodovodem. Snažíme se koupit pozemky, abychom mohli u Botiče postavit další mateřskou školku, že jsme, řekněme, v druhé fázi rekonstrukce, zase zvýšení kapacity základní školy na Kodaňské, základní školy Karla Čapka. K tomu bychom chtěli také dodělat střechu a strop tělocvičen na Švehlově, kde je to vlastně opět havárie, kterou bychom chtěli vyřešit rychle.